Ahoj, ahoj, vítám vás u mého dalšího let's play a dneska se budou dít takové docela dost netypické věci, protože tady zase budeme hodně dělat věci s Liskym a takovýhle věcičky, ale teďka nejdřív, než vám to ukážu, co mám v plánu, tak si zase enchantnem tady pickaxe, zase na třicítku, už je to asi pátý pickaxe, nebo kolikátej, takže doufám, že už mi konečně spadne ta Fortune 3. Takže teďka to tam hexnu a je tam sice dvojka, ale to mi stačí. To mi stačí lidičky, takže tohle je super krumpáč. Sice to není trojka, ale dvojka, ale to mi teďka úplně stačí na pohodu, než si tak aspoň nemusím tolik nervomocně enchantit a prostě pak, až mi spadne trojka, tak mi spadne trojka. No. Je to sice o něco lepší, ale už ne o tolik. Tak a teď co s tím Liskym? Vždycky si říkáte, proč tamhle mám tu hlínu. To vám hnedka objasním. Já se tam vydám. Tak, protože tady, jak jsem v minulém díle říkal, tak jsem říkal, že to obdělám Liskym, což jsem samozřejmě taky už skoro udělal. Už jsem to udělal všechno za záznamem. Až na tuhle tu část, kterou jsem si řekl, že to celý za záznamem dělat nebudu, že i něco nechám, abyste to viděli i vy. Udělal jsem to úplně stejný jako tady votať, prostě jako tenhle ten strom. Takhle jsem to objel na dvě na výšku, na dvě na výšku a pak po jedno. Takže to je úplně stejný jako tady ten jakoby, i jako tamhle ten vzadu, ten jsem teda maličko musel předělat, protože měl tu dvojitou vrstvu jenom úplně dole. Tady jsem to trošičku přizvedl, tady jsem si dal pochodně, aby se mi tam náhodou něco nespawnulo. Tak tady můžu je takhle naplno, tam ještě potom jenom něco málo spadnu, dobře, v pohodě, nic se nestalo. Musím vyskáknout zpátky, tak. A jak to je tady? Tady ještě jednu takhle přikládnem. Tak a pak. Ještě jako mám maličko, že jsem si udělal kovadlinu, což je určitě dobrá věc, abych si pak mohl opravovat ty předměty nebo enchantit s tou knížkou a takovýhle ty věci. Takže to určitě není od věci. To mít samozřejmě. A ještě jedna věc, byl jsem dole v dole. Takže říct, že jsem byl v dole, no ale to nevadí. Prostě jsem byl dole v dole a tam jsem si udělal ten bridge mining už, jednu chodbu, asi 430 kostiček nebo kolik, já nevím teďka, nebo 490 možná, já se tam možná za chvilku vydám, takže vám to ukážu, co jsem tam natěžil všechno. Našel jsem tam i 9 diamantů, což by teďka mohlo být tak třeba 15 diamantů s tím Fortunem, takže by to mohlo být samozřejmě mnohem lepší. A ještě jedna věc tady. Tady jsem si spustil dolů tady na těchto blokách, co jsem vyznačil, jsem si pustil dolů písek. Normální místo, že jsem to odkopal, pustil jsem si tam písek, abych to měl dole označený. A hnedka zjistíte, proč jsem si to tak udělal. Já skočím hnedka dolů a hnedka vám předvedu, co se tam bude dít nového. Ten obrázek, jo, to už jste všechno viděli, to jsem dělal přeci jenom s váma všechno. Tak tady je ten výtah, to už jste taky viděli. Já to tady jenom obskočím. Opla, jo, dobře. Tak a jdem najít ten písek. Jo, tady je. Jo, tak já to mám pěkně označený. Jeden vím, že se zasek tady někde na té koruně stromu, nebo ne? Ne, mám to 3 na 3, tak pohoda. Takže úplná pohodička, tak. A já teďka. Já je trošičku menší ladísky. Takhle. Tady, jo, tam už dokonce je. Jenom abych to měl takhle označený, tak jsem si to semka hodil, abych tady mohl udělat strom. Aby to nevypadalo tam nahoře, jakoby, jak to říct. Aby to nevypadalo jako prostě plovoucí nějaká šachta, nějaký plovoucí listí. Aby to vypadalo aspoň trošku jako, že to je nějaký připevněný nebo něco. Tak jsem si řekl, že tady ještě udělám takovýhle jeden strom, aby to za něco mohlo se chytat. Takhle vždycky objedu. Já to udělám jeden, dva. Dobře. Tak, takhle to jenom vždycky vošuským. Já doufám, že mi bude stačit to dřevo, ale já o tom už silně možná, nebo ne, nebudu o tom pochybovat. Já myslím, že by. Kolik tady mám těch staků? No, asi 400, jestli jsem to takhle v rychlosti shlédnul dobře, tak by to mělo být OK. Teď jistě, když se podíváte na minimapu, tak si všimnete, že je to mnohem hezčí.
než když tam plave prostě, a nejenom na minimapě, jo, teď tady tak to asi neuvidíme. Jo, uvidíme, tady to je nade mnou, ale tam ještě musím dodělat ten spodek. Ten dodělám, protože já to musím celý pošoupnout o jedno do výšky, abych to mohl udělat i od spoda. Takže pak do té místnosti nebudem slejzat ten jeden schod, aby jsme se tam dostali. Ale normálně půjdem province, mi to vyšlo, protože jinak mi to nevychází, abych to od spoda udělal tím listím, takže tak. A já se omlouvám, já jsem v minulém díle, kde jsem dělal ten timelapse, tak jsem předtím zase, nevím, jestli jsem si nějak přenastavoval sluchátka, protože jsem měl jiný sluchátka předtím na pouštění hudby, takový kvalitnější. A pak asi jsem si něco přenastavil v počítači. A pak, když jsem nahrával, tak mi to šumělo. Myslím, že jsem si vypnul to potlačení šumu možná. A bylo to hodně znát. Já, když jsem to pustil, tak jsem to hnedka slyšel. Za to se vám chci moc, moc omluvit. To už by se nemělo stát, nesmí se to stát. Já už se na to budu dávat bacha. Vždycky si před natáčením udělám nějaký 3-sekundový jenom videjko, takový náhled jenom, abych věděl, jestli všechno funguje tak, jak má. Aby se pak nestávaly takovýhle chyby. Tak, jak je to vysoko? Už začínám. Myslím, že jsem měl ty obavy oprávněně, jo? Že mi to asi takhle nevíde. Nejspíš. Takže jsem se obával dobře a to je samozřejmě špatně, když jsem se obával dobře. Tak, jaj, vidíte to, zase myška samozřejmě. Dělá mi to samozřejmě nejvíc při natáčení. Jinak třeba když pařím za záznamem nebo něco, tak nic. Možná se mi to jednou stane třeba za 4 hoďky, jo, třeba jo. Úplně v pohodě. A pak natáčím a prostě za ten půlhodinový díl mi to stihne udělat i 3krát. Úplně v pohodě. Vůbec si to nevadí, tak jako tak, jo. Tady jsem to možná mohl taky střihnout, že tady stavím jenom takhle takovouhle blbůstku. To vás asi taky zrovna nebaví, ale jenom jsem chtěl, abyste viděli, jak to takhle stavím vždycky. Jenomže takhle chodím do kolečka a nějaký pošuku plnej. Ještě o jednu. Tak. Je to docela vysoko, ale ještě. Ale nevíde to. No. Já jsem myslel, že mám ještě jeden stack aspoň, tak. Tady mi to nevychází tak o 10. Asi o jeden stack. Aha, asi o jeden stack. Takže. Já to teďka pauznu a hned jsme zpátky. Já si jenom skočím tady pro dřevo. Takže jo, už jsme zpátky. Vzal jsem si sebou jenom 2 staky a 23 kousků, myslím. A já myslím, že by to mělo snad stačit už, že tady není za tolik toho na dodělání, abych to potřeboval víc. No, úplně v pohodě. Takže já jsem se vydal tudyma. Dobře, takže. Jak to uděláme? Takhle, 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 takhle. Kde já to mám? Já jsem se skočil ze zora, protože už jsem nechtěl nějak semka vyhopsávat přes hlínu nebo tak nějak, přes nějaký bloky. Myslím, že by to bylo úplně zbytečný, ale úplně. Tady to něčím vyplním, pak s něčím zbytečným, čeho mám hodně. By to nebylo jen tak. Tak a máme to. Jsem hodně takhle to dřívko jenom. Tak a máme to hotový. A co jsem ještě chtěl? Jo. Ještě jsem vám chtěl říct, že jsem si enchantnul sekiru předtím, než jsem začal natáčet, jenom levelem 2, dalo mi to Unbreaking 1, takže taky celkem pohodička. Docela mi to potěšilo, aspoň mám o něco díl a tady do těch saplingů dáme tyhle, jak to tady dám? Já to dám semka, ty kokolabní stejně nepoužívám tolik. Cukříky teda taky nepoužívám, ale používám rozhodně víc. Takhle a takhle, OK. Tak dřevo. Dřevo mám. Kam jsem ho dal? Jo, tady vlastně, ježiš, já tady hledám dřevěný blok. Se v tom ještě musím trošku zorientovat. Já totiž jsem zjistil, že jak to nemám popsaný těma cedulkama, tak občas, nebo docela často, hodně zmatkuju. Protože ještě nevím, kde co mám a to jídlo si možná označím masem. Možná se mi to pak bude líp pamatovat. Sent, dobře. Jo, ten patří ale sem gadou. Tak a co tady ještě máme? Tu Fortune Silk Touch.
No a budu nosit obě sebou asi. Teďka jsem dal jedno dřívko a hlína, ta je tady. Dobře. Ale je to mnohem jednodušší takhle, když máte přehled o všem, co tady máte a tu truhlu s tím smetím, co jsem měl, tak jsem si ji označil dispenzerem, protože tam můžete dát všechno, vyhazuje vám to všechno, takže jsem tak nějak pojal, že to je super značka na takovouhle hnusnou truhlu. A hodím si sem, co jsem sem chtěl dát. Kyblík jsem nechtěl. Jo, ty nůžky. Nůžky si dám semka, dobře. A teď si vezmu tady nějak. Jo, tady mám nějaký uhlí. Tady mám tu železo. Si dám semka, to nepotřebuju už. Už vůbec. A my si půjdeme vykopat všechny bloky, co já takhle mám. Takže i tohleto. Abyste viděli. Já myslím, že už příště budeme dělat další výtah, protože vidíte dole v té truhle, co jsem všechno nakopal. Je toho docela dost. Já jsem teďka ještě chtěl nějakou maličkost. Nevím, proč tady mám teda sticky. Ale to bych tak nějak neřešil. Já si jich dám 12. Ještě takhle udělám pár tyček. Jenom takhle narychlo. Jejda. Tak, uděláme si nějaký pochodně. Jo, přesně, dobře jsem to spočítal. Tak, a vydáme se dolů do dolů. A kopsem tady dolů, jo, tak si všímejte, že takhle vyskočím. Tady skočím znova a jsem dole v dole. Tak, víte to, jo. Tak, tady jsem si ještě nic nedělal, tady bude pak nějaká místnostka, tady pak budou bedny. Tuhle bednu jsem sem hodil jen tak narychlo, vidíte tady tu chodbu. Začíná zetkem 107 a dokončuju ji vždycky na pětistovce. Nebo jsem si řekl, že ji tam budu ukončovat. Takže 492,7 kostek, to je dlouhý, aspoň doufám, že jsem to spočítal dobře. A tady mám všechny věci, co jsem natěžil, jo. Takže docela úžasný, hlavně ten redstone, ten je dokonalý. Nic lepšího jsem si přát nemohl, tady ty diamanty samozřejmě taky OK, moc pěkný. A já si teďka všechny věci takhle, až na to, co budu potřebovat. Co je tohle? Efficiency. Unbreaking. Taky nepotřebuji, taky nepotřebuji. A ten silk tak jsem docela opotřeboval už. Tak, ten fortune. Tak a nechám si ho takhle. Tak, teďka tady budu na schvál, kolik nám to dá diamantu, jo. Se takhle tady vyložím jako karty na stůl. A teď jsem na to teda zvědavej. Je to on, doufám, jo. Je to on. Tak, dneska kolik nám to bude dávat? Dva. Jeden. Jeden, škoda. Jeden. Jeden. Dva. Dva. Tři dokonce asi. Dva. A jeden. Dobře, takže z devíti jich máme 13. To si myslím, že je pěkný. Pak si sem, jo, zlato nic a železo, to jako to neudělám ani forčnem. Naschvál ten lapis lazuli, ten je takový docela zbytečný, ale když ho tady mám, tak ho hnedka taky skopnem. Ten jenom takhle vezmu, toho bude hafot, jo. Vidíte to, jak to z toho lítá. A to je jenom forčen dvojka, jo. Takže 64. Takhle, já asi to nechám u sebe rovnou. Tak, a teďka nastane to nejlepší, všeho nejlepšího, jo. Já si tady udělám normálně takhle zeď. Protože doufám, že jsem si to předtím dával, jo, dával jsem si to na peaceful, jak jsem stavěl ten strom. Přece jenom byla tma a nechtěl jsem, aby tam něco se střelilo, nebo tak. Tak a můžeme, já udělám dvojitou. Si jistě říkáte, to je pěkný blázen. Ano, jsem. Ale potřebuji redstone, proto jsem si ho dával silk touchem ještě, už jsem se nemohl dočkat. Než budu mít ten fortune, abych šel těžit už rovnou s ním, tak to jsem nějak nezvládl, když jsem to původně měl v plánu. Tak mi to nějak nakonec nevyšlo. A tenhle tam doložím až potom. Takže jdem na to, jo. Žádný redstone u sebe nemám. Tak. Naschvál, kolik toho potom bude. Já myslím, že to bude dost. Nebudem to počítat, protože myslím, že to z toho lítá docela pěkně. Doufám, že budou tak tři staky snad. Tři staky by mohly být podle mýho. Já teda nevím, kolik jsem tam přesně dal. No a já myslím, že když jsem tam dal jeden ten normální stack, takže to musí být prostě 300 taky tak, takže to bude úplně na pohodu nejspíš. No jeden stack už tady mám jak nic. Tak, naschvál, kolik toho teda bude.
Tohle jsem chtěl jenom natočit s váma, abyste fakt viděli, že nějak nešvindluju, že dělám všechno poctivě, tak. A že jsem s tím chtěl počkat ještě na vás, teda tak. Já tohle tady hodím ještě takhle. A jedeme dál. Tohle už jsou teda poslední, opak ještě to uhlí. To teda tady taky pak vyložím. Škoda, že nepadla ta Fortune trojka, no ale ta dvojka zatím, jak jsem již říkal, tak bohatě stačí. Já myslím, že mnohem lepší než nic. Tak, no tak, ha. Tak do příště teda spíš, to už asi udělám za záznamem, myslím, že už nepotřebujete vidět, tak dělám další výtah. Ten jeden už jsem dělal zatím za záznamem, takže v pohodě. Takže to myslím, že je úplně, mega úžasný, megalomansky úžasný, že máme tolik redstoneů teďka. To si s ním můžu pomalu vydláždit dům, tyjo. No nic, já to tady pauznu, ještě vykopu to všechno uhlí, ono jeho trošku víc a hned jsem zpátky, no vám ukážu, kolik toho bude. Tak jsme zpátky, takhle se můžete podívat, že jsem našel pomalu 5 staků uhlí, teda našel, jsem si vykopal z toho, co jsem měl. Podívejte se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pomalu 9 staků redstoneů, což je úžasný, konečně už toho máme dost. Konečně si můžu dodělat další výtah a ještě jsem, jak jsem teďka toho hodně kopal, tak jsem si nadělal hodně zkušeností a enchantnem si 24. level tady na knížku. Takhle asi jdu s ten 24, ne? Já chci 24, tak ne, tak ještě takhle. Aha, to je zase, tak ještě na jedno. Tak. Aha, to jsem asi trošku přehnal. Tyjo, já než to tady vykouzlím. Na C2, aha. Na C2, takže když pustím tenhle ten přívod, tak by to mělo dát C4, jo, dobře. Tak, projectile protection, to by mělo být na brnění nejspíš. Nebo na nějaký vybavení. Projectile protection a mělo by to být nějaká ochrana možná proti šípům. Podle mě, když je tam projektil, tak jako projektily, no tak já v těch enchantech docela plavu, já ty názvy osobně vůbec neznám, protože dřív jsem moc neenchantil, úplně ze začátku vůbec ne, pak nějak, tak jakože jo, ale pak jsem si to všechno přes kovadlinu opravoval, takže jsem jenom pár enchantů, takže jsem se toho moc nenaučil. A tady na tohle vybavení ještě nic házet nechci. Ten projectile protection, já si možná udělám tady z diamantů, jo, uděláme si, nebo ne, ještě na to kašlem, ještě mám těch diamantů málo, nebudem to nějak, nebo málo, já už jich vlastně víc nepotřebuju, ne? Jo, já si to tady udělám rovnou takhle s vámi, uděláme si takhle brnění a doufám, že to bude dát na něj teda. Koukneme na to hnedka, opa, hop. Kde to mám? Počkám to asi chci spát semka do kovadliny. Jo, vlastně já to nebudu moc udělat, já na to nemám levely, ale... Jo, normálně to půjde na to, dobře. Dobře jo, až budu mít 6 levelů, tak to takhle spácháme teda. Takže já si to zatím odložím semka mezi ty cenné věci. S tím si tam hodím tady tu knížku. Obsidiancilium semka a tady to flame 1, to je na to, to je na luk, myslím, na luk na to zapalování, na zapalování příšer, takže to taky využijem, já semka si nahážu to uhlí, semka si přetáhám, z toho neuhni, takhle, takže toho máme dost, já do příště udělám ten jeden výtah, teda ten dolů. Aby jsme to už tak nějak měli hotový, semka si hodím ještě ten lapis. A ještě v tomhletom díle, já se kouknu, kolik máme čas, a teď v tom mám trošku zmatek, protože jsem omylem předtím nepauznul video, ale úplně jsem ho rozsek, takže teďka točím jakoby další video a pak to musím spojit. Ale to vůbec nevadí a teď mám trošku v tom zmatek v tom času, ale já semka si dám Fortune tu dvojku, tu teďka nepotřebuji, já si ji dám, semka jakože je důležitá.
A ten silk tak si budu sebou tahat pořád, takže takhle můžu razit na cestu, dám si, aha, na 50 samozřejmě, jak jsem to měl předtím, nechám si to na normál a vezmu si sebou tyhle ty, no těch moc není, tam asi udělám jenom kousek a sandstony takhle a k tomu si vezmu tady nějaký ty, jo, já jsem to do dřevěných, tyhle bedny, jednu si tady nechám, no. No, tolik jich potřebovat nebudu, ale člověk nikdy neví, takže já si tam dolezu rychle. Já spíš doletím, asi si cestu ještě maličko zafajtíme. Vůbec bych se nedivil, kdyby tady na mědčí... A já nemám rybu, a, taky příště asi půjdem rybařit. Protože vždycky, když... Ty, já se omlouvám, vždycky, když potkám ocelota, tak je mi to potom škoda. Nech to. Ne. Ty jo, nechte mě bejt. Ty jo, ty mi pěkně štvou, pěkně mi to dávaj. Ty jo, já jsem si nevzal maso, já jsem lempl. Já jsem lempl, no nic, já tam doběhnu. Tam to vykopem a... Jelikož jsem si nevzal maso, tak je to docela hodně špatný. Tady už nepoběžím, tady už půjdu klasicky jenom úplně lážo plážo. Nechám všechno ostatní plavat. A jak doběhneme dolů, tak tady si to uděláme všechno ze sandstone, že jo? Logicky. No já jsem si sebou nevzal sklo, to jsem zase celý já. Takže to musím vojet takhle, tak. Dobře, nikdo sem neleze. Ty jo, zůstaň si tam nahoře, jako jak je tady nechci, jo? Konec, že bych proti tobě něco měl, to vůbec. To jen tak vypadá. Tak, jak si to tady takhle uděláme? Tady si ho taky pod tím takhle nahodím. Dobře, tady taky. Teď to máme nějaký jednotný. Tak a hnedka to vypadá líp si myslím. Tady pak budou ty skla. To já takhle ještě schodím. Tak a teď tady celá ta zeď bude tady z těch stone bricků, takže jak my to uděláme? Nejdřív tady vzadu, tak. To tady normálně takhle úplně na pohodu. Dobře, tak teď tady bude obvod. Dobře, tady v pohodě, já jsem myslel, že rozkopnu obvod někde. A to je vlastně blbost, to bych musel kopat tady tu kostku, že jo. Takže tohle je v pohodě, tady vidíte, že tam fakt ten opakovač je, že jsem vám nelhal nikdy. To bych si nedovolil, ale tamhle ty kostky, ty pak musím vyměnit, to pak bude jinakší kafíčko. No tak sekiru to kopat nebudu, to myslím, že je zbytečný a takhle. Jedna, dva, Mám to tam ještě, takhle. A teď jak to tady bude. Tady to takhle normálně taky odkopnu všechno. Abyste viděli, jak to designu jenom, teda designu, tomu se snad nedá říkat ani design. To je jenom taková splácenina zase všeho, co jsem mi myslel. Tady pak stejně budou truhly, takže já to tady teďka zadělávám úplně zbytečně. Protože to pak bude vypadat hlavně úplně jinak, že jo. Tak, já sem dám taky takhle. Tenhle ten a sem taky. Tak. Dobře, už to vypadá mnohem líp tady na té straně. Tak. Tlačítko, kam mi uteklo, semka, dobře. Dáme ho zpátky. Zabíjení a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobře. 9, 9, 9, 9. Tak, bylo to velkým napsaný, že jo? Zabíjení. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. A doufám, že jsem to napsal dobře, teďka to tady nebudu zkoumat. Nějak těžce se. Ne. Takhle. Otevřeno, jo, dobře, dal jsem ji tam, dobře. Otevřeno, a pod tím to nějak naflákám, to zase nemá takový význam, si myslím. Takže otevřeno, a špatně to píšu. Otevřeno, pak kolik jich tady bylo. Tohle je moc, takhle to nechám. Byly tam asi dvě, že jo. Jakože asi takhle si myslím, že to bylo, a pak tam bylo napsané zavřeno. Bylo to tak? No snad jo.
Jo, bylo to tak. Určitě to tak bylo. A teď to ještě vykopneme tady na téhle straně, takhle všechno. Tak tam nějaký uhlí nahoře dokonce. A to nás teďka nebude vůbec, ale vůbec zajímat. Protože jsme tady u peku něčemu jinému. To kvůli tomu, aby jsme se ho tady maličko aby jsme se ho tady nějak zvelebili. No, to je jedno. To moje čeština to je. Musí dát říkat ani čeština snad. Tak takhle, dobře, a semka si dáme. Jak to tady budu mít? Jak to tady budu mít? Já si dám dvojitou truhlu. Ty jo, pojď sem. Pojď sem, ty taky. Zaplníme to, jak to tady teďka uděláme. Jak to bude? Jak to tady bude? Semka dám. Semka dám. Jsem teďka docela zmaten, ale tady bude každopádně truhla a pod tou bude sandstone. Takhle. Tak a za ní bude normálně takhle ten pěkný kamínek. Tak. Nad ní bude samozřejmě. Ne, za ní ještě musíme dát takhle. Dobře. Nad ním bude ten. Jak se tomu nadává? Jak se tomu nadává? Lalala. Jsem to měl vlastně asi zbytečně, že jo? Teď když na to tak myslím. Ale jo, já jsem to vlastně vykop, takže to tam teďka vůbec nemám položený. A to dám, to dám. Tam to dám. Takhle vedle toho přímo. Nebo ne, já to takhle pošoupnu. Tady to zadělám, no, třeba tím, teď je to jedno. Takhle a semka, semka. Tak. Tady bude normálně takhle ten stoleček pěkně a semka dám furnace. Dobře. Já mám tady v tom zbytečně nějaký zmatky, ale já jsem takový takhle nějaký poslední dobou důkladný tady na ty stavby. Na teda stavby. Na tyhle ty. No, jak bych to nazval? Jak bych to nazval? Na tyhle ty místnosti prostě, abych to měl udělaný dobře. Takže tak. Si udělal jenom nějaký schůdky. Dobře. Tak. Ty si nahodíme hnedka. Jo, obráceně musím. Přesně tady odtaď. No. Tam nechtěl ani skočit. Sígr jeden. Takhle. O. Šup ho tam. Je takhle dobře. Jo, je, good job. Ne, není, já jsem to nedával schody vůbec. Vůbec mi to nebylo divný. Dobře, takhle je to. Takhle je to OK, až na to, že tyhle ty schody pak budou, tady nebudou, takže tohle pak bude normálně otočený dozadu, takže toho se nemusíte děsit, bude to vypadat. Musíte se toho asi děsit. Dal jsem to tam dobře, nebo nedal? To tam má hexnu. Takhle, dobře. Dobře, tak teďka už je to fakt dobře. Teďka už mě nic zaskočit nemůže. Já jsem to tam položil přesně tak, jak to tam má být. A tady to zase má být takhle vykoplý. Zatím uděláme zase takhle ten kamen. Nad tím budou zase schody. Takhle, dobře. Jo, a teďka na to musím dát hlavně ty česky nejdřív. Dneska jsem nějaký zmatený, tak jsem si přiblížil mapku zase, nevím jak, to pak zase musím událit. Tak, ale teďka to takhle jenom. Špatně. Má to tam dojdu dát takhle, ty. Kašlu na to. Dobře, a dobře, tak. Sláva jupí. Tak a takhle není vůbec nic vidět, tady to pak bude zadělaný samozřejmě. Já už to zadělám teďka. Abyste to viděli přesně tak, jak to má vypadat. Tak si jistě říkáte, jak on se tam ten hňub dostane. Úplně normálně. Přesně. Přesně takhle. Si to bude ještě za to. Tak jak to tady mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobře. Víc jich už nemám. Takže na to teďka budeme kašlat. To pak dodělám možná mimo záznam, možná nějak jinak. Zimka, ještě nám to uhlí, co z toho vypadlo.
Tak a takhle by to mělo být tak nějak všechno, takhle nějak budou vypadat všechny moje místnosti, takhle ne, takhle, tady to doladím pak všechno. A samozřejmě už si pak rovnou udělám takhle sjezd, už sem nebudu chodit tudyma, složitě, schodama, zbytečný, a budu sem jezdit z toho dolů, asi přímo. Asi tak to uděláme, takže tady povedou koleje, tady někde jedna, dva, třeba tady, jo. Takhle tam povedou koleje. A tam to pak všechno bude. Takže jo, doufám, že se vám ten let's play líbil. Já jsem ještě pořád nemocný, takže to komentování bylo možná takový nemastný, neslaný. Občas mám úplně sucho v krku, tak nemám ani náladu nějak moc nahlas mluvit a takovýhle, takže možná to bylo i potichý. A doufám, že to všechno se dá nějak zkousnout. A pokud se vám video líbilo, tak mi prosím zanechte like. Pokud ještě nejste přihlášení k odběru na mém kanále, tak se prosím přihlašte. Teda pokud se vám má videa líbí samozřejmě, jinak vás do toho nutit nemůžu ani nebudu. A pokud možno, tak bych byl rád, kdybyste se přidali na můj Facebook, kde asi jistě většina z vás není, protože tam je pouze 11 lajků a odběratelů mám 70. Teda dneska mám 70 odběratelů, ale než vy uvidíte tohle video, tak by jich mohlo být třeba 75 typů. Takže uvidíme, kolik jich bude. Já jsem strašně moc rád, že vás už je tolik a že je vás čím dál víc, takže za to děkuju moc. Za to, že se díváte na moje videa, vám taky moc děkuju a to je ode mě dneska všechno. Takže jo, tak ahoj.